Dobrý den, pánové, vítejte tam nové videa ze hry Papers, Please, neboli Doklady, prosím, máme tady další den a jdeme si jako klasicky přečíst noviny. Práce málo a ještě ubyne. Imigranti kradou práce místním. Tak to nebudeme asi tak to asi nebudeme pouštět imigranty. Vince Ledstrát zadržen v Grestonu, víte, píše se o nás v novinách. Tak jo, jdeme dál. 28. listopad 1982. Ministerstvo zavedlo zvláštní program pro kontrolu práce imigrantů. Od cestujících ke vstupu vyžaduje platné pracovní povolení. To znamená další papír pro nás. Budeme mít teď tři papíry tady tenhle, že? No jasně. Pracovní povolení, pas a tohle. 2 měsíce. 20.12. to sedí. Tohle máš taky v pohodě, vypadá to jako ty PV1 SF. OK. Pracovní povolení. Výroba platné do. OK. Takže schválíme, ten první to má většinou vždycky v pohodě. A jenom aby jsme se s tím seznámili, jak to bude vypadat, no. Bohužel. Chystám se tu pracovat. Délka pobytu, 6 měsíců, tady. Růžová neřest. Gastronomie. No, to nejde označit, no dobře, no. Last Arkis, to je tady pro tebe, nechám to tady v budce, pak si to vyzvedni, jo? On psal do komentářů pod ten díl, že chce vizitku, tak já ti to tady nechám, máš ju tady, jo? Já jdu zatím zkontrolovat tady tu paní, pak si ju tady vyzvedni. Tak, tohle sedí, to máš taky v pohodě, tak asi běž, no. Běž pracovat do gastronomie, prosím, pomozte mi. Muž jménem Daniel Ludum slíbil, že mě a sestře dobrou práci v Artošce, nevěřím mu, mám strach, že mi sebere pas a přinutí mě pracovat v nevěstnici. Dnes tady stojí vzhledy, prosím, udělejte něco. Doslova jsi mi dala tuhle vizitku. To nechápu. Nechám to tady Last Arkisovi a s tím dopisem. A na Dami Ludum asi dáme asi pozor, no. Chystám se tu pracovat, Stomatolog, 1 měsíc, já nevím ty, co jsi říkal. 30 dní, dobře, práce, platné tam máš. Ale tohle nemáš platné, jo, máš. Počkat, City, je taky platné, ale jako nevypadáš jako žena, kamaráde. Pas je v pořádku. No, není. Tak žádná práce nebude. Jdeme dál. Mám tady práci. Kolečia. Kolečiu nepouštím. No, dobře, musím asi, no. Vedor je v pohodě. Datum narození asi taky v pohodě. Tohle to máš. V pohodě. Caba a... Amabel, OK, měsíc práce, jo. Pracovní povolení, jo, tam se musíme dívat i na ty. To máš podle mě ale špatně, holka. Pracovní povolení. Jestli ti tam nechybí to OP náhodou. OK. Tak jo, no, tak to máš asi v pohodě, holka. Sporty, Amabel Kaba, 1.1.83, no tak jo. Kupaluj pracovat. Je to asi v pohodě. Nevím, jak mám, musím kontrolovat. Georgie! Ty máš pás, jsem zpátky. No, vím, že ty musíš mít. A vstupní povolení. Ne, on vybí teda vtipálek. No, tak. Ty vypadni. No teda, vy tady máte přísné pravidla. To je dobře, dělat práci správně, seženu vstupní povolení a přijdu zpátky. OK, Georgie. Tak jo. No tak. To kvůli operacím, jasně. No, tak nic, no. Vypadni.
Nebudu tě zatýkat, to je zbytečně dlouho. Ahoj kamaráde, vyberu ti... Last Arkis, máš tady druhou, jo? To ti tady nechám. Tak, a tady zkusím tebe teda pořešit. Tak jo. Co to je za sračky? Vraťte mi doklady! Nic nedostaneš, nashledanou. Tak, zachránili jsme dvě mladé slečny. A Last Arkis si potom může zajít do nevěstince. Transit na pár týdnů. Tohle máš platný, crmm. OK. Fridy, co tady ty íčka? Mám dvě různá jména, To bych se na to podíval. Alias žádná další jména. To je mi zajímavý. Vypadni. Ale neprotestuje, vidíte? Kdyby to měl správně, tak by byl v pohodě. Doklady prosím, jaké jsou vaše cesty, navštívím kamarády, 2 měsíce. Kde máš brýle? No dobře. Artu. Palmo. Gron. OK, Jurko City, to sedí. Kolečia. Je tam Jurko City? Je tam Jurko City, tak běž. Jestli budeš mít něco špatně. Dostaneš flákalec. Jasné? Máš štěstí. Doklady prosím, kýce vaší cesty, jedu za prací, aha. Ale no tak. Jsem ho nestihl ani zamítnout. Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Kolečia. Opět. Tak tentokrát necháme to plní zapnuté a furt máme hodně málo peněz. To není dobrý. Tak jo, OK. Teď dáme ještě jeden den, protože tentokrát to bylo kratší. Okruh obchodující s lidmi byl zastaven. Grestinský úředník načapal organizátora. Takže jsme udělali dobře. Další útok na grestinské stanoviště. Další atentát. 29. listopad 1982. Pro usnadnění důkladných prohlídek jsme vám do budky nainstalovali skenovací systém. Kolečiští extremisté jsou hlavními podezřelými ve včerejších atentátech. Před schválením všech kolejistů je nejdříve prohledejte. Jo, my budeme teď prohledávat lidi, jestli nemají nějaký kontraband. Takže první přijde určitě kolečijec, že jo? Dobrý den, paní. No jo, kolečia. Tak. Všichni kolečijeci musí být prohledáni. Prohledat, tak. Uděláme si pár foteček. Ještě paní, tak dobrý, nahotu mám vypnutou, to by asi YouTube nepřežil. No, vypadá to docela hezky, paní. OK. Tak, a jinak máš všechno v pohodě. Upaluji, nedělejte potíže, ne asi. Musíme kontrolovat, jestli to nemají náhodou nějaké kontrabanty. Návštěva 2 měsíce, OK. Platné to máš, tohle platný nemáš. Musí to překlep. No a já jsem se tady taky překlepil, já jsem chtěl dát zelené a dal jsem to červené. Sorry jako. No, promiň, no, bohužel.
Klary, prosím, jaký je cíl vaší cesty? Přijela jsem se svým manželem, takže imigrantka. Ale jsi z Kolečie. Takže si tě prohlídnu, paní. To sedí, tohle máš platné, tohle taky. Migrace navždy, OK. Aha, co to pak je? Co pak to je tady to? O ničem nevím. Co se děje? No pěš, máš u sebe kontraband. Nějaké stříkačky, nebo co jsi to měla? Běž. Žádný manžel nebude. Artoška, dobrý den paní. 82 kilo, 165 cm. Dobře, vypadá, že už má, o. Sana Alessia, vlasy se asi nepočítají, ale jako nevypadáte jako muž, paní. Proč se ptáte? No, tak ukaž. Podívám se, jaký jsi chlap. Ne. Kam? Běž. Ať už tě tady nevidím. Tak to není možné tohle. Ježišmarja. Víš co, mě to jedno, mě se nechce kontrolovat tady 20 dokumentů, běž. Je mi to jedno. No, dobrý, měl to v pořádku. Tak, impor. 14 dní prochází. OK. Lejka, li, OK. OK, platnost. Ještě se podívám, impor. Enkio, OK, tak běž, upaluj. Tak, další, pojďte. Kvůli návštěvě, jo? Kolečia, aha. Jo, tak Kolečia. Safardi Sherry. To je platné. 8 týdnů, to je platné. Jurko City je v Kolečí. Je v Kolečí. Aha. On to je neškodný léty. Dám ti 10 kreditů, když nepustíš. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem si chtěl 10 kreditů vzít. Co mi řekl naposledy? Musí asi dobře platit čokle, aha. Ne, já jsem si těch 10 kreditů, abych si těch 10 kreditů vzal, kamo. No škoda, nevadí, no. Jsem byl moc brklej. Co takhle mi dát vstupní povolení? Omlouvám se tady, aha. To sedí, narození, no to je mi jedno. Platné to má, a to, jo, OK. OK. No tak asi běž. Běda, jak jsme něco špatně, no dobře. Ty jo, dobrý účes. Kámo, to se mi fakt nechce kontrolovat a ty vypadáš úplně jinak. Že běž, ale vypadáš spíš jak Georgie, než jak tady. To v pořádku, to se hned podívám. No, tak vypadni. Nebudu tě vůbec zadržovat, protože na to nemám čas. Mám jenom 9 obsloužených lidí dneska. Jo, Kolečia, jo. Imigrace navždy. Aha. Daniele, Sterbis, to ti sedí, tohle. Máš taky platné. OK.
To jste viděl? No jo, lol. Okamžik, prosím. Měj se. No, tady kvůli těm kontrolám kolečíců nestihnu prostě tady, no, zase kolečia. Prostě jsem stihl strašně málo lidí. Prohledat kolečia Vedor, platné to máš, narození dobrý, říkala transit, OK. Za týdny, mhm. Amelaka, OK. To máš platné. Jestli nebudeš mít kontraband, tak můžeš vstoupit. Máš štěstí, běž. Nedělejte potíže. Naschledanou, paní. Doufám, že jste tam neměla nic špatně. Neměla, super. Vylepšovat budku nechci, mám málo peněz. 30, tyjo, už zase jenom 30. Tak já jim asi vypnu topení tenhle den zase. Ouden jim budu vypínat topení, budu mít víc peněz, kdyby se něco pokazilo. Tak jo, dneska jsme dali teda dva dny, protože byl atentát. Budu rád za každý like, odběr, komentář. Mějte se a u nějakého dalšího videa. Čau, čau.